上不见那家死团。啊！阿文呢？那你做什么narazili？哎呀呀！píchli jsme Leo。Nic se neděje, Katie. Máme rezervu, pamatuješ? Co pak je Hero? Leo, tahle je také píchla. To ne. Rezervu máme jenom jednu. To se muselo stát kvůli všem těm kamenům. Uvízli jsme tu. Je tady vážně hodně zeleně, Leo. Jednu z pneumatik můžeme zacpat trávou, takže i když tam nebude vzduch, zůstane stále plná. Jenom musíme jet hodně opatrně. To je skvělý nápad, Katie, ale nejdřív vyměním alespoň tu jednu. Hotovo! Teď natrháme trávu a nacpeme ji dovnitř. Klokani nám pomáhají. Díky, klokánci! Výborně, bude to rychleji hotové. Dobrá práce, kamarádi, a můžeme vyrazit. Hlavně jít pomalu, Leo. Pneumatika na to není dost silná. Jasně, Katie, takže hodně pomalu. Jsme tady, ale co máme hledat?